Čau lidi, já jsem Mary a jdeme si zase zareagovat na nějaký videjko. Tak, co tu máme? Třeba, dám tady ho třeba, já jsem chtěl minule, ale nedal jsem to. Třeba tu, babu z Teplic. To je. To je nějaká jeho songa, nebo co? Ty si ani honíš sledovanost, viď? To je moje stará známá. No. No tak jdem na návštěvu. Stará známá až ven. Lov na bal. G. Jo, ne. To vypadá tak, no, další baba, je to ona. To není ona. To bylo by fakt jako na random, kdybychom ji tady někde potkali. No bylo by, no, jakoby. Ale nenajdete ji. Ne. Plán. Jedeme opět k vile, kde to všechno začalo. Na tu garáži za vilu. Když se přestěhovala. Možný je všechno, kamaráde. Mohla se stěhovat úplně kamkoliv. Ale určitě je ještě naživu. Tady to poznávám. Jsme tu správně. Tady ta byla. To je voda. A přijíždíme ze zadu. Minule ze garáže. Jo, a to jsou ty garáže. Zahečů ta garáže úplně ve stejným stavu. Polorozpadla jako vždycky. No tak většinou ty garáže jakoby nikdo neopravuje. Tady jsme začínali hledat. No nechápu proč. Hledal jednou Jake. Pávo, jsem tady, pojď si pro mě. A ty byl ten pán v zeleným autě, který říkal, ale já se jich nezastávám. Já se jich vůbec nezastávám, já už to mohl být slušnější. Vy jste se měl akorát stydět, že se zastáváte někoho, Já se nezastávám. a to se právě všechno. On se nás nezastával. Tak kde pak mě máte? Znáte tu paní? A oni lidi tady, čau lidi tady. Ne, vůbec jakoby. Doufám, že ji dneska najdeme. To je ta paní. No, já doufám, že ti s Davem přivezeme štěstí. Já taky. Půjdeme ještě za chvilku do kytěrářství pro kytičku a dneska to musí být jinak tady, prosím vás, mám 20 000 korun a dáme jí to, pokud ji najdeme, protože to je její odměna za to, že... Ano, ale tady má být můj YouTube kanál. Aby nám dali odběr. A malý bolestný za to všechno, co si protrpěla to paní a podle mě jí tak 70 teď možná, nevím, cca. A doufáme, že ji Tak najdeme. nějaký přední, to bude. A dáš mi dáreček. A No, neví, kolik jí bylo, jakoby. přesně, jo. Jdeme na to. Let's go! Jdeme do legendárního květinářství. O šanci, a tohle to jsem platila já. Tady tohle to. To jsem asi nikdy viděl, ale toto video. Já jsem byla já o šanci. Dělej ty samý paní, co tehdy. Otevřeno, tady se skákat nebude. Potom třeba si postavte na hlavu. Já to tady mám natočené. Dobrý den. Dobrý den. Bychom rádi na chvíli, ale předtím se vás chci zeptat. Tohle paní, nebydlí tady ještě náhodou? Víte, kde se zeptejte? Tady se zeptejte na místo, nebo zazveďte a oni vám to řeknou. Super, že by světla naděje. Paní opravdu najdeme. Jo, kámo, to zní jako pozitivně na začátek dnešního dne. Ty krásu, to je pichlavý, ne? A to se přesně hodí k její povaze. Trošku pichlavá. Že to je jako sluníčko. Jo, jo, ty bodláky jsem myslel. Co vy jste, že to natáčíte? My jsme youtubeři. YouTubeři jste, jo? Jak ten covid. Ano, jak covid. Ano, takovou se zlobí. Proč se zlobí na Kovyho? Jak to? Se zlobí na Kovyho. My jsme tady někdy měli připravené takový palety. A oni sem chodili skákat. Jo, ne Kovy. A to byl covid. Tady. Před hodně lety? Já myslím, že to... Já si Na myslím, garáži všude, jo, dělali se velmi, jo. Smejte se. to nebyl covid, to byl tady kolega. To jste byl vy, jo. Ale oni říkali prostě, že tady a toto takto, jo. Ne, covid, tady. To je tady kolega, má to napsaný na triku. Žuj, a chcete proplesknout. Ne, myslím, že jste se chtěli zaskákat. Proplesknout. Ne, já už jsem to tam kam já, když ho potkám, já ho proplesknu. Ale že to dáte nějaký na to, protože jako bude zlé. Tak jo, tak se domluvíme.
Než je to dát na to, lidem bude zle, on to tam dá. To jsem neviděl. Ani 2000. Tak 5. Jak chcete? Tak super, hezký den všem. Mějte se krásně. Jdem velkým, kámo. Zdravím. My jsme před 8 lety tady se potkali s touto paní. A ona nám tvrdila, že tu bydlí tady toho Mara a rádi bychom jí předali kytku a nějakou pozornost. Jestli nám Proč má zakryt jenom ty oči? Zase mám zakryt ty oči. a mohli bychom s ní nějak domluvit setkání? Bude to asi těžká práce, si myslím, s ní, protože ona je taková Ráznější furt? ráznější, Takže stále nevstane snaží, hlavně nedůvěřivá, takže až uvidí to máme, tak to bude úplně. Tenhle kolega má tu zkušenost. Můžete se uklidnit? To si dovolím to končí hrozný. Tady tady počkejte. Myslím, že celý den Celý národ. Tentokrát jsme proslavili, si myslím. Ale ne úplně v dobrým světle. zkuste to. Tak jo, Já vám budu držet palce tady. jo, já se trochu bojím. To vy vypadáte, že se za nás spíš budete modlit. Neshledanou. Jsme celkem blízko toho, najít tu paní. Kámo, tohle je nejblíž ze všech pokusů, jak se Nejlepší by bylo, kdyby to byla její ségra byli tak hodný, že nám nebo dcera. že to Že by to nebyla ona, ale byla by to její ségra nebo dcera. Víc bych si to na tu ségru, ale ta dcera je malá pravděpodobnost. věděli, že to nebyla ojedinělá situace. Jo, jdeme prostě si zahrát na zvonkohru. Já si myslím, že paní bude sama, takže budeme hledat něco jako ova, nebo jako, že je sama, že to není jako, chápeš, jako ovi, že bude bydlet sama, samotářka. Jako kovy. To může být třeba Turková, nebo ová tady Šprincová, Mazancová. To jsme měli to, normálně to máme ve škole Mazonce. Mazancová! Mazanec je žrádlo. Jo, Mazonec je žrádlo, no. Ale to jsem nevěděl. Ty krásu, kterou dáme, ententíky, dva špelíky, čatví, elektřiky. Ale můžeme zkusit zazvonit na někoho, aby nám otevřel. To třeba pušťáte. Co to ten jejich kameraman myslel zase? Promiňte, já do toho tak kecám, ale to je hrozný, co vymyslel pošťáka. Víš, jak se diví. A najít jí přímo dveří. Krása, to mě prostě spadne. Já nevím, co říkat, pak kdybychom ji náhodou našli, tak nevím, co říkat. Tak tady taky nic. Kámo, zkusili jsme pár jmén a nic. Já nevím, jak se můžeme jmenovat, ani sousedí nechtějí prásknout. Oni byli u sousedů? Ne, jdem dál. Vyhledáme paní Kateřinu. Slyšte vy? My vám neseme takovou pomluvu, protože před 8 lety jsme vám skákali na garáži. Já jsem ale Kateřina. A to nejste vy? To je Hana. Johana. Ale vypadáte hodně fajn. A máte Aha, to je dcera. bychom udělali kytku a pozornost. Ona vodila teď autem do zahradu. Aha, ty krásu, my jsme se měli Na zahradu. kolik asi jezdí zpátky. No, to měla být kolem půl 12. Můžeš jít na té garáži, ale tam přijedeme. Jo, má takové v té garáži. No tak jo, tak moc vám děkujeme. Tady se dej pro mě. A když tě byl za něco, to já jí to nenapíšu. To jsou nějaký její penízky, to udělají. No tak se to třeba s vámi rozdělí. A ona má garáž někde. Tak pojďte si.
Policajt to tam ochčil, oni byste pochcal. Kameru, ať to natočí zdál. Nechtěl bych. Já si domů příště fotím, já si domů Co jste zavoláte? Máte moje povolání? No. Si nekoupila nový. Tady stála autem a šla někam sem prostě, otevřít si garáž, takže to bude tohle snad druhá nebo tam ta třetí. To zní jako, že jsme krůček od toho splnit po 8 letech něco obrovského. Doufám, že ano. Jsem teď strašně To je 8 let? a bojím se, že po nás hodí něco. Že nás přejede rovnou. Možná bychom mohli vylízt na garáž, aby si nás všiml. To je takový pocit, kámo, po 8 letech se vrátit na místo činu. To je, já prožívám krásný časy teď. Vyhlížíme bábu z Teplic tady, na její garáži sedíme. Doufám, že co nejdřív přijede. Banana. Chicken banana. To bude strašně banana. Jo, jasně. A proto, kámo, ve chvíli, kdy si tam plácnu na ten pult tu fotku, tak viděl jsi, jak se ta paní zatvářila? Ta se zatvářila, kámo, jak by jí došel dech, tyjo, v tu chvíli. A úplně to šupe. Držela úsměv. A úplně jako vyhledáte samotnýho ďábla, tyjo. To úplně. To není ona, že ne? Ne. Paní Ano, prosím, kdy už tady budete? Nikdy. To je ona? To je ona. Dobrý den. Posílá nás Kateřina, vaše dcera. Sedí to? Jo, já jsem vám přines kytičku, protože před 8 lety jsme tu byli na vaší garáži. Já se s váma do policajtů. Ne, já vám dám... Zase policajty, ne. No, Tarino. Tung Tarino. Tung povorozník. No. La policia, no. Tady máte teda ty peníze a zbytek... Já nic nebudu. Ale to je pro vás, já to myslím vážně. Až nejde, dáte všechny najednou. Ty krásu, to jsem si měl vzít víc a mě to nenapadlo. Že to zase pouštíte. Kdo vám to dovolil? Nikdo vám to nedovolil. Tady je tady bankomat, že bych vybral těch 100 000. Ne, já vám policajtu. Už toho mám teda opravdu dost. Ale my to myslíme fakt upřímně. Tak mi to dejte. Když mi to nedáte, tak vám policajtu. Helejte, my párku prostě jsme měli rádi, máme ho rádi, tak jsme využili tu garáž. Ne, já budu s policajtama, protože to jste si teda... Mějte si to a já jdu policajtu. S váma ne, já bych nemohla... To jsem nečekal takhle, no. A já jsem čekala, že tady se bezpravte na mě bude... A těch 100 000 stor. To bych radši vzal těch 100 000. Vy jste mě měli říct, že si můžete prostě zeptat, ne? Musíte. To se omlouvám. Ale když to víte, tak to pitomí nejste snad. No nevím, no, co to je 20 000, co jsem A ta přišla ta její dcera, nebo co? Se směnit. Ten J. Foss, nebo jak se jmenuje, tam ani nebyl, myslím, v tom videu, ale OK. Jsme byli na policii tehdy, před 8 lety to řešit a řekl jsem jim pravdu a do té doby vlastně nějak se neozvali. Měl byste být zavřený. Zavřenej. Vlastně, když jste tohle tady dělali a smáli jste se, fotili jste mě a No tak, to už je trošku moc, ne, aby byl za mřížema. Hej, tak. A proč to nefunguje? Helejte, já jdu vybrat teda do bankomatu a začátku sledu. Běžím vybrat bankomat pro paní z Teplic. Tady to je, podle mě, to je strašně moc velká částka. Maximální částka 80, ale to bychom dohromady mohli dát. Mám je. Tohle stojí 80 000 korun, už mám zbytek peněz
začne makat a dělat, tak rozdělit se může, ne? Vůbec ji nerozumím. Ona řekne na kameru, to není moje dcera. Ona, já bych, kdybych byl to její tačka, tak se jí snažím pomoct, aby zhubla, ale ona řekne, to není moje dcera. Co to je? Všechno odřela v životě. Jo. Já se k tomu teda radši nebudu vyjadřovat. Vydělala jsem si ty peníze poctivý. On je takovýhle, jako třeba děláte vy. No, a já si budu kvůli dceru, která se ráda maští, ale to krásná holka, to byla nádherná, jo. Ona ještě hejtí, že tlustá a že ráda maští. To ne. No, tak kdybyste jí viděl ty fotky, tak byste teprve koukal něco. Jak ona vypadá. Tak dělejte, já vám to teda, tohle, napište to a jdu. Můžeme udělat to, že se sem za váma zastavím a uděláme smlouvu, uměleckou smlouvu. Tak to na to, a já to podepíšu třeba a tohle, ale jako já někde se sem sejdeme. Dejte za pár hodin, bychom se mohli sejít tady někde. Tak za hodinu tady, jo? Ale fakticky to bude fér. Jasně, jo. Jak jsem to řekla, jo? Jak, No ne. já jenom, že jste parcha. To je v pořádku, to souhlas paní není tak hrozná, jaký není tak Snaží se být milý, to jo. Ani se říkám, ale na to, že zase chtěla zavolat policii. A zase po nich dá se říct, že řvala tak. Tak to jo, když s ní začneš mluvit, tak to jo. Kromě toho, že hejtila svou dceru. Chápu, že jsem to nedomyslel ani já, mě to fakt nenapadlo, že jí budu jako to, co jsi říkal v jednom videu, napřed konáš. No co já mám takhle furt. Každopádně paní by mohla dělat normálně policejního vyjednavače. Policajního vyjednavače. No není to špatný nápad. Jsem si nemyslel, že budu podepisovat smlouvu s mámou Stefy. Kámo, to je prostě životní moment. Životní moment. A bylo, no ty se směješ. Nestačí se dívat na tohohle toho, jo, jak se směje. Já se nesměju, jenom svítí do očí, víš co? Já se prostě křením, když mi svítí do očí. Ale fakt, Tak určitě. kámo, to je tak čilá, no. Úctyhodný. Já jako mám obrovský respekt ke stáří. A ona o mě ví, ona mě normálně odebírá. Paní Steplic mě odebírá. Fakt, já vím, že máte dceru. Ona ví všechno. Ona ví, na jakých rozhovorech jsem byl, co jsem řekl, co řekl moderátor o paní. GG. No tak kdybych se pohádal s nějakým hajzlem, tak jakoby ho asi neodebírám, ale OK. Jo, OK. Nikdy jsem nemyslel, že to někdy řekl. Napište mi, kde toto je. To můžu poznat. Rád bych tam šel, vypadá to tam dobře. Ale jdem sepsat smlouvu s bábou Steplic. Je to crazy. S bábou z Teplic. Teď už bych řekl paní, ale oka. Ale je to tak. Počkej, můžu? Tak takhle vypadá 100 litrů v ruce. Dejme, jak rychle umíš běhat? Dej mi to. Já jsem úplně rozložený, jako emočně, jsem na dně. Já nevěděl, co od toho videa čekat dnešního, ale To bys měl být už dřív, ale OK. nečekal jsem rozhodně, že bude tohle. Že se s ním domluvíme na 100 000 korunách a na další pokračování. Plus možná vyjednám ještě ask s bábou Steplic. Jo, ta daň, jo, ta daň, jasně, jo. Můžu vám dát ještě nějakých 6 nebo 7 tisíc, co tam možná jako vysypu. Tak víte, co uděláme. Budeme mít Tak jdeme do autu tam. Asi to ještě počítá. Také bych se to počítal. To je ukrajinský, ne? Co to máte za jméno? Co řekla? To je ukrajinský, ne? To jsou mrtky?
Tak to jsem viděl dost. To máte za jméno, Nelsi? To mi říká každý tady. Se nemůžeš jmenovat Tomáš Novák. Vy jste tady píše ta bába. Jo, no to je No ta... počkejte, ale vy jste tady takhle byl přesně, kde ta paní bydlí. Pardon? A tady to tak, tady jste lítal a křičel jste, tak ta bába je a to si pamatuje. To jsme vás viděli úplně. Fakt? No. A proč jste nepřišla? To bych vám dal peníze už tehdy. Parkour! Paní, skáču parkour! Tady je právě jakoby ve smlouvě napsaný něco, že s těma policajtama už dál to řešit mezi sebou nebudeme. Že jsme vyrovnaný prostě tady finančně. Je to jasně, je to zbytečný. Už se umíme domluvit jako lidi. No právě, no, proto to dělám. Já to dělám jenom před tím mimochodem. Tak máte výtolek? Já myslím, že máte kateřinu. Má dceru právě krásnou. Vy máte na vločku. Kolik je? 22? Takže vlastně jim dáte půlku, jo, jste říkala. No, uvidíme, tak se bude To musí zasloužit. Přesně. Je hlavně dobrý, že ty peníze najdou nějaký využití. Já přidávám furt někde na nějaký charity, tak různě. Ale ještě mě tam je na konci někde nějaký to a možnost budoucí spolupráce. Jo, to můžeme třeba natočit spolu videjko ještě nějaký v budoucnosti. Jo? Kdybyste viděli, jak ona tancuje, to čuráte. Tak to bych rád viděl, to jsem Čuráte. Už chčiju. Já se vás vždycky zeptám na otázku. Mě to tak napadlo. A vy A já to odpovíte. napíšu, běžte do Pšty do hajzlu. Tak to jsem neviděl. To by bylo rozhovor takhle na kameru. To by bylo v pohodě. Jak chcete, já bych vám za to zaplatil. Jo, tak běžte do peníze. No už teď. No ne, no tak když to řeknete. Dobře, tak jo. Jak chcete? Je to tady. Jak se říká? Ver nebo nech? Jak to je? Hodina pravdy. Ale já to risknu a pak už bude jenom zastřelovat lidi. No, to jsem vám zase něco Co řekla? Že mě už je to zastřelovat lidi. Ale já to risknu a pak už bude jenom zastřelovat lidi. Zastřelovat lidi? Že mě už je to jedno, když tady nevidím. To se posrala. To je snad mít číslo na prezidenta. Volejte se takže. Mějte se krásně. Mějte se krásně. Ani zdravíčko. Ať slouží. Ale mohli ji zavlurovat celou hlavu, jakoby ne jenom oči. Ještě když to měla ty brýle odhalena. Kámo, Hana bosou nohou. Je možný ještě dostat podpis? Jo, klíč hodí, dobré. Prostě paní z Teplic nehodila klíč. Nám hodila klíč. Čekal bys tohle někdy? Ne. 8 let? Ne. To je šílený. To je takovej den, kamaráde. Dejte všichni povinně odběr, like. Jo, dejte odběr, like, ale mě ne tady mu. A napište mi komentář. Jako fakt mě to strašně zahřálo. Jo. Tak si běž pro to. Já bych chtěl fotku podepsat. To jste vy. Ježíš, taková. Za mladá. No, to byla mladší. Tady takhle. Ano. Děkuju moc. Tak já jdu. Vy to současně na sude. Tak, proto. Ne, už mám. Super. Jo, hustě, to jsem nečekal, že mám ještě půlku ze skříň. Už je extrém. Vy jste nám hledal ty fotky. No to je postavička. Tak jsem si to odpracoval s mám. Ještě k tomu. Tak se mějte. Pohodě, tak mějte se krásně. Ještě jednou mějte se krásně. Děkuji. Nashledanou. Nashledanou. Pokud to se nestalo tohle. Kámo, chápeš, co se to děje dneska? No. Paní z Teplic asi. Pravoval si
Tak jo, toto video končí, už to bude jenom 3 minuty. Takže toto video končí, dejte like, odběr, napište mi nějaký komentář a pozdravujte mámu. A uvidíme se u dalších chlubatých videí. Čau.